Víte, jste vážně úžasní. Já děkuju, že mám tak super komunitu a hlavně aktivní. Opravdu. Já jsem nic takového nikdy neměl a strašně si to vážím. Vážím si všech lajků, všech odběrů, ale i konstruktivní kritiky. Takže děkuju moc a máme tady další ask. Dneska už třetí video, jo. Jsem docela aktivní, že jo? Tak jo, a první, kdo tady napsal, prostě Scotty. Pokoušel se někdy lucidně snít, případně medituješ? Nikdy jsem to teda neskoušel, lucidně snít, ale díval jsem se na spoustu videí o tom a je to strašně zajímavý, že vlastně ty můžeš opustit své tělo, ale budeš jenom v té mysli. Já to, jakoby, je to těžký vysvětlit samozřejmě, ale chtěl bych to jakoby někdy zkusit, ale zároveň z toho bojím. Jinak nemedituju, já popravdě ani na to nemám nějak čas a i když ten čas je, tak si nemyslím, že by to bylo fajn jako věnovat do meditace, ale určitě to pro nějaký lidi je zajímavý a třeba nějaká forma uklidnění. Další otázka, Eliška Nováková, nebo je spíš otázka. Nechtěl bys natočit video o tom, že my jako fanoušci bychom tě poslali záhadný storky z našeho života a ty bys na ně reagoval? Jo a rozhodně víc asků. Dobře, já se tomu teda vyjádřím až potom, jdeme dál. Ask určitě a hned by se měl jednu otázku. Já jakoby moc slovenština, ale chápu. Prostě jaká je tvoje nejoblíbenější pasta? A nechtěl bys někdy natočit pasty od fanoušků? Tak, a tady máme nejdřív odpovím na ty pasty od fanoušků. A já jsem se rozhodl, že udělám e-mail jenom pro vás. Tím pádem hnedka pod tímhle videem máte komentář a tam je i můj e-mail. Na ten e-mail mi můžete posílat vaše creepypasty a nebo nějaký vaše příběhy a můžu se objevit i v dalším videu, pokud teda byl dostatečně zajímavý. Takže pokud mi chcete něco napsat, určitě do toho e-mailu. Děkuju moc. A teďka, jaké je moje nejoblíbenější creepypasta? Moje nejoblíbenější creepypasta, jak tady to napsal Padre, no, to je těžký. Jich je hodně. Já mám rád hodně Ben Drowned. Mám rád, tak to je fajn. A potom až si No End House. To je fakt fajn. No End House a Ben Drowned. Takže asi takhle bych odpověděl. Drakáč vrakáč. Zase. Rozhodně dělej další asky. Otázka. To je oblíbená hororovka. Pes sem vyvedu. Jej. moje oblíbená hororovka. Jako myslíš hru? Hra? Tak to bude... Já nevím, já jsem třeba dřív strašně bral jako hororovku Dooma, nebo Lara Croft. My se můžete smát, ale já jsem byl vážně opravdu malý, byl potřeba 6, 7 a hrál jsem na PlayStation 2 a Lara Croft a bál jsem se tam medvědů, takže jako... Ale teďka asi taková ta moderní, tak asi Outlast. Vanda. Ask. Dobře, máš ho tady. Já chci další ask, jsou super, zelená veverka. Je tady další ask. Luminator 666. Ask. Otázka. Jsi rád v přírodě? Pokud ano, proč? Pokud ne, proč? Já jsem rád v přírodě. Přírodu mám opravdu moc rád. Občas se jdu jen tak projít třeba. Včera jsem šel 14 km. Jenom jsem tak hezky projít tam a zpátky. Po přírodě, po lesíku třeba. A mám to rád, protože miluju zvuk ptáků. Miluju to ticho, jakoby. Mám rád ten klid, ten vzduch. Je to fajn. Je to strašně fajn. V přírodě se jakoby tak vyrelaxuju. Takže jo. To mám rád, přírodu mám rád. Lynn Lion Poulos. Doufám, že jsem to přečetl dobře. Kolik ti je? Je mi 15. No a tady ještě jsem chtěl přečíst komentář od uživatele Kodisek a ten napsal. Nejlepší je, že creepypasteři všichni natáčejí skoro ty samé creepypasty, ale každý to vypráví jiným tónem a hlasem, ale díky tomu je to o něco úplně jiného a od každého creepypastera z té creepypasty mám jiný pocit a cítím jinou atmosféru. A tady to přesně myslím tím, když mi napíše, že je kopíru. Jakoby... To nekopíru, prostě Jeff the Killer je taky tak profláklá creepypasta a stejně všichni točí, jakoby, chápete, každý tomu dá něco. A potom tady mám ještě otázku, nejspíš ne přímo do videa úmyslně, ale dám ji sem, od Marjorie, mojí věrný divačky. Jak to, že už nestreamuješ?
už tě přestalo bavit, nebo není čas. Nějak jsem nezaregistrovala, že bys něco většího říkal, psal. Můžeš to povědět tu, jinak určitě další ásky. Já už nestreamu, protože jsem dostal sankci, přeci, pokud jste trošičku aktivní, tak byste to měli vědět. Dostal jsem sankci na můj kanál, a to kvůli tomu, že jsem vydal video, které údajně nemělo obsah. No prostě tam nebyl obraz, takže tak. A tady ještě Lucien Veselá napsala, čeho se nejvíc bojíš? Já se nejvíc bojím asi nevědomosti. Že prostě nevíš, co tě čeká. Jo, toho se já bojím. Nevím, co mě čeká. Prostě to záhadno, takže asi tak. No a to je na dnešní Ask zase všecko, můžete psát další otázky pod tohle video, dám tam určitě komentář, nezapomeňte hlavně dát like, sdílet a psát mi vaše příběhy do e-mailu, který tak je v popisku videa a taky v komentářích. Tak jo, mějte se hezky, mějte se krásně, zatím, no spíku zdar.